Jsme cucáci. No a přesně proto bys měli kandidovat, protože kdo zná líp názory cucáků než cucáci? Chtěli po nás, aby jsme byli vtipní. Tak jako ona ta komunální politika někdy bývá i docela dramatická a málo kdy bývá vtipná, teda aspoň z mý zkušenosti. Tak to budeme muset zvládnout i bez vtipu. Na druhou stranu hnedka vidíte výsledky své práce, nebo hnedka, ono v politice trvá všechno, ale v té komunální politice je to takový snáz vyrýsovatelný. Pak můžete třeba se jako podílet na tom, že rozvíjíte takový důležitý věci, jako je vzdělávání ve vaší obci. Stojí za to. Nikdo neříká, že by měli být v politice jenom samý mladí lidi, ani náhodou, ale to, kolik jich je tam teďka, je značně nedostačující. A ženský to samý teda mimochodem. I když ty komunální je to zase trošku lepší, přiznám se. Je to pravda. Holek je v komunální politice málo, takže máš-li dlouhý vlas, pojď mezi nás.